Ty jsi mi s tím dala facku? A do háje, ta věc mluví. Promiň, jenom mě trošku bolí hlava. Počkej, ty jsi v naší jednotce nová? Jsi trošku malá na demontážního drona. Jsem sériové označení N. Těší mě. Jsem tak trochu velitel naší jednotky. To není pravda. Všichni mi říkají, jak jsem příšerný a k ničemu. Počkat, to jsem ti asi neměl říkat. Sakra. Ale upřímnost je u mě na prvním místě. Taky si nemůžu vybavit, co se dělo za poslední 3 hodiny, ale to se snad nějak vyřeší. Hej kluci, taky mi rozdejte. Miluju žolíky. Ne, počkat. Všechny vás povraždím. Prší.